Dnesky si něco řekneme o skautském zákonu. Vlastně, proč je pro skauty tak důležitý, jaké je jeho znění a vlastně, co to znamená ty body. Skautský zákon je vlastně soubor několika bodů nebo přikázání, podle kterých by se každý scout měl řídit. A to nejen ve skautském životě, ale i v normálním životě. A tím, že splníme skautský slib, tak vlastně se zavazujeme k tomu, že ten skautský zákon budeme dodržovat. I mimo skauta. Skautský zákon obsahuje 10 bodů, s kterými přišel už Robert Baden-Powell, a od jeho, který je vlastně formuloval, a od jeho doby se toho moc nezměnilo. Jenom maximálně byly líp formulované. Ale vlastně ta myšlenka toho teď zůstává pořád stejná. A teď přímo k těm skautským zákonům. Jak jsem říkala, je jich tedy 10. První skautský zákon, skautka je pravdomluvná. To asi víte, co znamená, že byste neměli lhát, ani vlastně zamlčovat pravdu. Druhý skautský zákon zní, že skautka je věrná a oddaná. To vlastně neměli byste nikdy jako zradit své přátele, ani vlastně pokud budete třeba ve vztahu. Neměli byste podvést své přátele, vždycky se k ním chovat hezky, zastat se jich, pomoct jim a nejenom přátelé, ale třetí skautský zákon, že skautka je prospěšná a pomáhá jiným. No, měli byste konat dobré skutky, takže aspoň denně. Měli byste být jako milí na své okolí a vlastně starat se i o svůj prospěch třeba ve škole nebo kdekoliv jinde, být jako vzorový. Čtvrtý skautský zákon, že skaut je přítelem všech lidí, dobré vůle a sestrou každé skautky. Vlastně ke skautům byste se měli chovat vlastně jako hezky, jako vlastní sestře nebo jako vlastní sourozenci. Vlastně i k ostatním ve svém okolí, kteří vlastně se k vám taky chovají dobře, tak byste jim to měli oplatit a chovat se k ním taky dobře. Pátý skautský zákon, že skaut je zdvořilý, to asi si dokážete představit, co to znamená, že byste neměl mluvit neslušně, ani se vlastně neslušně chovat. Měl šestý skautský zákon, že skaut je ochráncem přírody a cenných výborů lidských. Skaut má přírodu chránit, takže ji nemáme poškozovat, ale máme jí pomáhat. A mezi ty cenné výbory lidské, tak patří vlastně jakoby cokoliv. Ať už jsou to třeba osobní věci, co máte, že byste nimi neměli zacházet, jako kdyby to byla samozřejmost, ale starat se o ně. Může to být třeba budova, takže byste neměli jako, nevím, sprejovat po ní nebo tak nějak.
tyhle ty věci. Sedmý skautský zákon, že skaut je poslušný rodičům, představeným a vůdcům. Prostě byste měli poslouchat své rodiče a vedoucí a rovery a vlastně všechny, co jsou jakoby dva, mají nějakou autoritu. Protože asi jako vědí, co dělají. Osmý skautský zákon, že skaut je veselé mysli. No i vlastně v těžkých situacích byste si měli nějak jako zachovat tu veselou mysl, měli byste si smát a vždycky si najít nějaký ten kousek štěstí v tom a snažit se tak žít. Devátý skautský zákon je, že skaut je hospodárný. Vlastně měli byste umět dobře zacházet třeba s penězi, ale nejenom s penězi, ale třeba i s jídlem a, nebo oblečením. Že vlastně všechno má svoji nějakou hodnotu a měli byste se k tomu podle toho chovat a dobře s tím zacházet. Byste byli jako rozhodovační. A poslední skautský zákon, že skaut je čistý v myšlení, slovech a skutcí. Právě podle mě to tak jako shrnuje, že byste vždycky měl jako chtít, aby měl skaut jako pomáhat, nebýt zlý na ostatní a takže k zapamatování skautského zákonu existují i určité pomůcky, které vám můžou pomoct. Říká se, že podle prstů takhle, že podle vlastně jakoby prstů, že si to můžete zapamatovat. Že tady začíná to vlastně od levé ruky, od malíčku. Tady je, že vlastně i, že malíček je ten nejtenčí, takže i každou nejtenčí lež byste, pravdu byste měla říct. Na prsteničku se nosí slunný prsten, což je symbol věrnosti. Tady, když budete chtít někomu pomoct, tak za to si pověsíte vlastně jako tu nákupní tašku. Ukazováčkem třeba ukážete cestu někomu. Palec je jako poklona, byste měla být zdvořilý. Tady, že ochráncem přírody nemá zamačkávat broušky nebo broučky. Tady je jako hrozba, ty. Poslouchal rodiče a tak. Za vlastně prsteničkem tak se píská. Že veselá mysl. Tady na prsteničku tak se nosil vlastně prsten bohatství minulosti. Takže proto, anebo vlastně jako penízky. A tady, že vlastně malíčkem je, jako ucho vyčistit, že každou i tu nejmenší chvíli můžete vyčistit malíčkem. To by bylo ke skautskému zákonu asi vše. Doufám, že vám to pomůže, že jste si zapamatovali a že těm zákonům